Ahoj, tak vás vítám zase u mě doma. Jestli máte rádi rozbalování nových věcí, tak jste tady dneska správně. Protože od kluků z Epika mě přišlo hned několik kousků nového příslušenství pro iPhone 11 a taky pro iPad. Takže jdeme na to. No a čím začneme? Já myslím, že to je jasný. Mám novýho iPhone 11 Pročko. Doufám, že jste viděli moje video o tomhle telefonu. No a já na něm nosím tenhle ten krásný červený kožený kryt přímo od Apple. Ale samozřejmě, že těch krytů je na trhu strašná spousta. Budou další a další přibývat z Číny, seženete kryty na iPhone, na jakýkoliv telefon za pár kaček. No ale můžete si koupit i kryt kvalitnější a já věřím tomu, že kryty od Epika určitě kvalitnější budou. Kluci z Epika mi poslali kryt Hero Case Crystal Clear Cover, tak na ten se chci podívat. Potom tady mám Silicon Case, který by měl poskytovat velkou úroveň ochrany. Tak jsem zvědavej. No a... O, pozor, dokonce se Epika dorazilo i krycí sklíčko na iPhone. To se bude hodit. Mimochodem, asi už to víte, ale skla na nejnovějšího iPhone jsou kompatibilní s těma staršíma. No ale pozor, pak tady mám taky ještě case, který je kožený, flip case, s magnetickým uzavíráním. Tak na to jsem hodně zvědavý. Tak, no a já myslím, že s ním můžeme rovnou začít, protože se to balení samo rozlepilo. Tak, proč ne? No fakt je to kůže, krásně to voní. Je to kůže a polykarbonát. Polykarbonátový okraj a do něj zapasujete hezky ten váš telefon. Vevnitř je to pouzdro semišový, je tam příjemný povrch, aby se vám ten váš miláček neodřel. Tak ho tam rovnou šoupneme. Tak, krásně sedí. Hezky sedí a opravdu je tam magnetický uzavírání, který se takhle přicvakne na ten váš telefon. A tím pádem je displej telefonu naprosto skvěle chráněný. Takže jestli máte rádi flipový casey, tohleto pouzdro by se vám mohlo líbit. Logo Epiku je schovaný takhle hezky na té vnitřní straně flipu a máte tady i dokonce prostor na platební karty nebo něco podobného. Takže fajn, super. Tak, jdeme na další, na ten silikonový silicon case. Tady očekávám úroveň podobnou tomu, co má Apple. Tak to je hezký. To je hodně hezký pouzdro, protože to pouzdro je fakt pevný. Musel bych se hodně snažit, abych ho ohnul, nebo respektive asi bych ho ohnul poměrně snadno, ale úplně ho nechci zničit. Ale jak sami můžete vidět, tak to pouzdro je pevný. Lehce přečuhuje přes displej, takže chrání i displej vašeho telefonu. Musím říct, že je hrozně příjemný do ruky, protože to je fakt takový ten hladký silikon, který dělá přímo Apple na těch originálních pouzdrech. Přepínání, tichý režim, hlasitý režim v klidu, volume up, volume down, taky paráda. Tohle pouzdro se mi líbí a to si myslím, že dokonce budu asi hodně nosit. A jdeme se vrhnout na poslední pouzdro, který tady mám na iPhone 11 Pro, a sice Hero Case Crystal Clear Cover. OK. Tak. No a tohle je taky hezký. Já úplně nesnáším, musím říct, když si koupím pouzdro na telefon a to pouzdro je takový ten měkoulinký plast, který hned takhle ohnete ty kraje toho pouzdra, odchlípnete od displeje, to úplně nesnáším. To fakt nemám rád, když ty pouzdra jsou měkoučký. A tohle to je další z těch pevných pouzder a je fakt úplně průhledný. Je otázka, jak bude odolný proti poškrávání. To samozřejmě nedokážu říct a asi to teď úplně nezjistím. Pořádně ho nacvakneme. Trošku mlaská. Je to asi spíš o tom, jak to pouzdro si postupně sedá na ten telefon. Tak, jak jsme na tom s ochranou displeje, nevím, jestli to úplně vidíte, ale zhruba tak bych řekl milimetr možná o kousek víc, to pouzdro přes displej přesahuje. Ten telefon v tom pouzdře se drží dobře, a je krásně vidět ovládací prvky,
taky naprosto bez problémů. Mám tady ještě jednu věc, na kterou se strašně těším, tu si nechám až úplně nakonec. Další věcí, kterou tady mám, tak je Flexiglas. Já jsem si ještě nikdy neaplikoval ochranný sklo na displej tabletu. Nebudu to zkoušet ani dneska, nebudu se do toho pouštět, protože když mě dělá problém nasadit sklo na displej telefonu, tak si nedovedu představit, jak by vypadalo lepení skla na iPad. Takže díky, ale co si 100% nasadím, tak to je tenhle ten flip case. Flip case, který má dokonce slot na Apple Pencil, tak doufám, že sedne i na ten můj pročkový iPad. Tohleto pouzdro na tablet je z kůže a z mikrovlákna. Tady po obvodu je samozřejmě pevný plast. A mně teda dorazilo tohleto pouzdro v krásný červený barvě. To není tak červená, to je spíš nějaká asi bordo nebo něco takového. Tak ukaž, jak tam padneš. Tak. Zacvakneme. Jo. Tyjo. Krásně. Krásně tam ten iPad zapadnul. Tohle je moc hezký. No a tady zepředu je prostor právě na tu Apple Pencil. Přemýšlím, kde ji mám. Našel jsem. Tak jak to funguje? Úplně parádně tam ta tuška hned zapadla do toho pouzdra. Jo, vyndává se takhle ze spoda, teda tady je takhle otvor na vyndání. Chytře je ten prostor na tušku udělaný v místě, kde se právě Apple Pencil magneticky na iPadu drží a nabíjí se. No a co se mi na tomhletom pouzdře taky strašně moc líbí, je to, že tohleto flipový pouzdro v podstatě může fungovat jako stojánek. Jednoduše otočíte tu přední část flipu a postavíte tablet tak, jak potřebujete. A je to překvapivě stabilní. A nejenom, že ten tablet může stát takhle naležato, vy ho můžete postavit samozřejmě i takhle na vejšku. Chce to možná na začátku trošku cviku, ale jakmile najdete tu správnou pozici, tak už je to pak otázka chviličky. A jdeme na úplně poslední věc, nebo respektive dvě poslední věci, které tady dneska mám. A ty se týkají taky iPadu. Tý pročkový verze s USB-C konektorem. A o tom mluvím záměrně. Mám tady totiž dva huby s koncovkou USB-C, to znamená USB-C huby. Ten první je takovej jako fajn, ale poměrně běžný, protože USB-C hubu seženete zase na internetu za pár korun poměrně dost. Kdy máte na tomhle hubu k dispozici tři klasický USBčka, potom je tady HDMIčkovej vstup, z druhé strany čtečky paměťových karet, je tady dokonce i Ethernetový konektor, USB-Cčkovej, ještě jeden navíc, a samozřejmě propojovací kabel. Tyhle ty USB-C huby, kterých je plný internet, můžete připojovat k počítačům, k MacBookům, k iMacům, ale nově po aktualizaci iPadů na iPad OS 13 můžete právě využít USB-C hub i na iPadu. Vy úplně jednoduše do iPadu s konektorem USB-C připojíte tenhle ten hub a můžete připojit jakýkoliv externí zařízení, třeba externí hard disk, a pracovat přímo s těma datama na svém iPadu jako na malém počítači. Jak už jsem říkal, potřebujete k tomu iPad OS 13, kterýmu se budu věnovat v některém ze svých dalších videí. No jo, jenže možná nechcete mít připojený USB-C hub k vašemu iPadu tímhletím způsobem. Epico pro vás má řešení, a to je ta věc, na kterou jsem se fakt těšil úplně od začátku. Je to tenhle ten USB-Cčkový hub, který je určený speciálně pro Apple iPad Pro. Tak se na něj jdeme podívat. Musím říct, že ten hub vypadá fakt hezky, hodně kvalitně. Vnitřek je pogumovaný, je tam takováhle magnetická destička. Jestli to chápu správně, tak ta destička magnetická uvnitř je v tom hubu pro případy, že používáte tablet bez ochranného pouzdra. Jakmile používáte ochranný pouzdro, tak aby se hub na iPad i s pouzdrem vešel, tak dáte destičku pryč a tím pádem získáte širší prostor uvnitř hubu. Já to budu zatím zkoušet bez pouzdra, takže necháme destičku uvnitř. Na tu pogumovanou část takhle krásně hub zasunu. Musím říct, že tam jde poměrně stuha, ale přitom hladce. Tak, krásně tam drží. No a káblík zapojím jednoduše do USB-C konektoru. Šup. A je vyřízeno.
Tady možná uvidíte hned, že nahoře mi svítí ikonka připojení USB-C hubu. No, v podstatě bych klidně mohl začít používat HDMIčko. Je tady opět čtečka paměťových karet, USB-C konektor, sluchátkový konektor, což je velká pecka, protože iPad 2018 nemá standardně sluchátkovýho jacka, takže super. No a tady zvrchu je pak klasický USB konektor. Musím říct, že mě opravdu tenhle ten hub na iPadu absolutně neruší. Skoro bych řekl, že se mi tam líbí. A schválně, jestli se bude kamarádit i s tímhletím novým pouzdrem od Epica, který, jak jsem říkal, se mi strašně líbí, takže bych ho docela rád používal i dál. Dám si pryč tu destičku. A ajaj. Tak s tímhletím pouzdrem to nepůjde, to mě mrzí. Možná s tím standardním, jo, takže ještě vyzkoušíme, jestli to půjde nasadit na pouzdro s klávesnicí. Tak tady to jde. Takhle to vypadá, když máte nasazený folio pouzdro o teplu. Funkčnost připojení USB-C hubu k iPadu určitě vyzkouším. Natočím o tom samostatný video, protože přeci jenom iPadOS 13 si myslím samostatný video zaslouží. Je to obrovský update, obrovsky to mění způsob práce na iPadu, takže určitě se na speciální video o iPadOS 13 můžete začít těšit. Slibuju, že natočím. Jinak, jestli se vám některá z těchto věcí, kterou jsem dneska tady rozbaloval a ukazoval, líbila, tak určitě pod videem najdete odkaz, kde si případně tyhle věci můžete prohlídnout nebo koupit. Ode mě to je pro dnešek úplně všechno. Jestli se vám video líbilo, tak ho olajkujte, sdílejte, komentujte a odebírejte tenhle kanál. Já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se moc hezky a ahoj.